Moursův největší případ Colin Dexter Dobrý den, zavrčal skrblík svým nejobvyklejším tónem. Co to má znamenat, že sem přicházíte v tuhle denní dobu? Charles Dickens, Vánoční koleda Nesměle zaklepal na dveře Moursova bytu v severním Oxfordu. Do těchto místností, jež byly úplně obložené knihami, a v nichž strašil duch skladatele Wagnera, byl pozván málo kdo. Ani seržant Louis si tedy nikdy nepřipadal jako příliš vítaný host. Dokonce ani o Vánocích. Když mu Mour spokynul, a šel dál, zatímco končil naštvaný telefonní hovor s bankovním úředníkem, nevypadalo to, že jsou svátky dobré vůle. Koukněte, mám na běžném účtu dvě stovky, tak to vidím já, ani po vás nechci žádný úrok. Žádám jen to, abyste netrvali na těch zatracených poplacích za to, když jednou dvakrát do roka přejdu do červených čísel. Nesnad, že bych skrblil, pokud jde o peníze. Luizovo obočí se o centimetr zvedlo. Ale jestli mi to naúčtujete ještě jednou, tak mi laskavě zatelefonujte proč. Mour spraštil telefonem a dál seděl mlčky. Nevypadá to, že máte nějak zvlášť vánoční náladu. Odvážil se poznamenat Louis. Vánoce nemám rád. Od jak živa. Zůstanete v Oxfordu, pane? Hodlám malovat. Cože? Snadné obraz. Malovat kuchyň. Výtvarné vlohy postrádám. Od jak živa. Vymluvíte čím dál více, jako skrblík, pane. A budu si číst nějaký Dickensův román. Jako vždycky o Vánocích. Tedy opakovat, že ano? Kdybych chtěl začít s Dickinsem, kterého byste mi vy. Na první místo bych dal pustý dům, pak malou dorytku. Zazvonil telefon a sekretářka z policejního ředitelství Moursové sdělila, že vyhrál 50-librovou poukázku v policejní dobročinné lotery. A tentokrát Mours položil sluchátko o poznání v Lídněji. Říkáte skrblík, Louise? Tak víte co? V té dobročinné lotery jsem si koupil pět losů. Každý za libru. Taky jsem si koupil pět losů, pana. Mours se blahoskloně usmál. Měli bychom být v charitě štědřejší, Luize. Účelem je podporovat dobročinnost a ne vyhrávat. Počkám v autě, pane, řekl Luis tiše. Popravdě začínal být namíchnutý. Mourusovu popudlivost dovedl zkousnout ale poslouchat řeči o Moursově nezlišnosti a štědrosti by nevydržel. Moursův starý jaguár byl opět v opravně. Ten starý držgrešle si nového nekoupí, mínili kolegové. Takže dnes měl Louis v popisu práce všude šéf inspektora vozit a nejspíš, kdyby se věci vevinuli tím směrem, mu také zaplatit jedno nebo dvě piva. Ta pravděpodobnost byla značná, protože Mors to onoho úterního rána zařídil tak, aby se ocitli u George, zrovna když se otevíralo. Když projížděli kolem nádraží, pověděl Louis Morsovi, co stihl vypátrat o událostech včerejšího dne. Stálí návštěvníci George naschromáždili 400 liber na Little Mourovu dobročinnou společnost pro mentálně postižené děti. A tato skvělá částka měla být koncem týdne předána tajemníkovité organizace. Sou účast přislíbil i fotograf z The Oxford Times, který měl tuto velkolepou příležitost zaznamenat. Paní Michelsovou hostinskou vysadil její manžel u banky v Carfaxu asi v půl jedenácté dopoledne a ona tam vyměnila nesourodou sbírku mincí a bankovek za 40 z brusu nových deseti librovek. Poté nakoupila pár věcí, včetně hroznou proceru, kterou právě přijali do nemocnice. Na Češ stihla minibus a domů dorazila hned po poledni. Peníze v dlouhé bílé obálce měla v nákupní tašce se svým dopoledním nákupem. Manžel se ještě nevrátil z nákupu ve velkoobchodě. obchodě. A když paní Mišelsová vešla před salónek do restaurace, slyšela zvonit telefon. Domnívala se, že to nejspíš bude nemocnice. Také byla. Hodila tašku na pult a spěchala zvednout sluchátko. Když se vrátila, taška byla pryč. V době krádeže bylo v salonku asi 30 lidí, včetně tamgastů v penzi, obvyklého hloučku nezaměstnaných a účastníků předvánoční oslavy z místní firmy. A, ovšem, od samého začátku Luis věděl, že naděje na nalezení peněz je prakticky nulová. Přesto se u ty tři zběžné výslechy, které vedl Mours, zdály žalostně neuspokojivé. Mours chvíle naslouchal výpovědi Hostinského, která nic neosvětlila a poté se ho otázal, proč mu to trvalo na nákupu tak dlouho. A třeba, že se vysvětlení zdálo naprosto v pořádku, propustil tohoto světka téměř urážlivě náhle. A z nikoho si nemohl tak rychle a účinně vyrobit nepřítele, jako z výpomocného výčepního, který byl ve službě včera dopoledne. Ten totiž odmítl odpovídat na Moursovi briský dotazy o současném stavu svého dlužního zůstatku. A co přitažlivá paní Michelsová s kaštanovými vlasy? V poněkud křivém úsměvu ukázala Moursovi své pravidelné, byť poněkud nikotinem zažloutlé zuby a marně bojovala se slzami když se snažila vysvětlit, proč trvala na několika pravých bankovkách pro reklamního fotografa, místo obvyklé imitace šeku, která se při těchto příležitostech předává. Ale počkejte. Louis spozoroval, že se Moursovi právě přihodilo cosi vzrušujícího. Jakoby náhle světlo osvítilo člověka, jenž dosud seděl ve tmě. Načež se Mours teď zeptal. Překvapivě, zda náhodou ta dobrá dáma nevlastní pár jasně zelených kožených lodiček s vysokými podpatky. A když odpověděla, že ano, má takové, Mour se klidně usmál, jako by se mu právě podařilo objevit tajemství vesmíru a okamžitě povolal do denního baru nejen ty, které už vyslechl, ale i všechny hosty, kteří tu popíjeli včera večer. Zatímco čekali, Mors požádal o sériová čísla ukradených bankovek a Louis mu podal útržek papírku. Na němž byly spěšně a skaňkami načmárány propiskou nějaké číslice. Pro Krista pána člověče zasyčal Mors. To vás ve škole nenaučili psát? Louis se hluboka nadechl, napočítal do pěti a pak přepečlivě přepsal čísla na panenský arch papíru. 773 741 773 780 Mors se na tato čísla letmo zadíval, pak zastrčil papír do kapsy a pokračoval v proslovu ke štangastům George. Je si téměř jistý, prohlásil, že už ví, kdo ty peníze ukradl. Čím si však je jistý naprosto, je to, kde jsou ty peníze právě v této chvíli. Má sériová čísla bankovek, ale ta teď nejsou vůbec důležitá. Zloděj mohl být v pokušení utratit ty peníze dřív, ale teď už ne. A proč ne? Protože teď o Vánocích ta osoba už nemůže klást odpor svému lepšímu já. V baru se rozhostilo skutečně hrobové ticho. Nikdo se ani nepohnul. Moorsovi posluchači hleděli jako zhypnotizovaní. A to i posléze, když jim Mours sděloval své instrukce, že bankovky musí být uloženy do původní obálky a vráceny. Nezáleží na tom, jak. Do kanceláře seržanta Luise na policejním ředitelství v Thames během příštích 24 hodin. Když se autem vraceli na polici, Luis už nemohl udržet na úzdu svou zvědavost. To opravdu věříte, že... Ovšem. Já asi nikdy nebudu schopen správně vyložit všechny stopy, pane. Stopy? Jaké stopy, Luizi? O žádných nevím. Tak třeba ty boty. Jak s tím souvisejí? Kdo řekl, že s něčím souvisejí? Jen jsem si vzpomněl, že jsem znával jednu krásku s kaštanovými vlasy, která měla šest. Šest, Luizi. Párů jasně zelených lodiček. Prý moc slušali, aspoň to říkala. Takže to s případem nemělo nic společného? Pokud vím, ani ne. Zamumlal Mours. Na zítří ráno byla do Louisovy kanceláře doručena bílá obálka, ačkoliv se na recepci nikdo nemohl vzpomenout, kdy a odkud přišla. Louis okamžitě zatelefonoval Moursovi a pogratuloval mu ke šťastnému výsledku jeho vyšetřování. Jednu věc, pane. Nechal jsem si ten papír z čísly ukradených bankovek a tyhle jsou sice úplně nové, ale nejsou to tamty. Opravdu? Mour se to zřejmě ani trochu nezneklidnilo. Vám to nedělá starost? Můj bože, vůbec ne. Dejte prostě ty peníze té zrstce u George a řekněte jí, ať se příště rozhodne radši pro ten obrovský šek. A ještě něco, Luizy. Mám volno. Takže ať mě nikdo neruší. Rozumíte? Ano, pane. A. Em, veselé Vánoce, pan. Vám taky, kamaráde, odpověděl Mours tiše. Ředitel banky volal ještě téhož dne před obědem. Jde o těch 400 liber, které jste včera vybral, inspektore. Slíbil jsem, že vám zavolám ohledně dalších poplatků. Té dívce jsem to vysvětlil, zaprotestoval Mours. Potřeboval jsem ty peníze rychle. Ovšem, to je naprosto v pořádku, ale říkal jste, že zavoláte ještě dnes dopoledne, abyste předvedl... Zítra jsem zrovna na žebříku a v ruce mám malířskou štětku. Mur položil sluchátko a opět se zabořil do křesla s křížovkou. Ale duchem byl daleko a hlavou mu stále zněla jeho vlastní slova. Něco o tom lepším já. A usmál se, protože věděl, že tohle budou Vánoce, které si možná užije téměř stejně jako děti v Littlemore. Za svůj život už vyřešil tolik záhad. A co když teď, řekl si v duchu, začíná přicházet na kloup té největší záhadě. Mnoho z vás určitě zná z televizního zpracování inspektora Mourse. Ale kdo stvořil tohoto elegantního oxfordského Morouse? Colin Dexter se narodil ve Stamfordu, Lincolnshire, Anglie. Vystudoval Christ College v Cambridge, kterou zakončil titulem MA, magister umění. Od roku 1966 působil jako člen komise examinátorů v Oxfordu a v roce 1975 už vznikl nájznámý inspektor Morse v knize zvané Last Bus to Woodstock. Většina detektivních příběhů se starým mládencem, vrchním inspektorem Morsem a seržantem Louisem, chvilkami trochu nechápajícím svého šéfa, byla úspěšně sfilmována nebo natočena pro televizi. Mimo psaní Colin Dexter vyučoval na středních školách řečtinu a latinu. Mezi jeho koníčky patří pití dobrého piva, četba poezie, poslech hudby či špatné hraní bridge. Luštění křížovek, tři roky za sebou, byl národním šampionem jedné křížovkářské soutěže. Když v roce 1975 vyšla jeho kniha Poslední bus do vůdstoku“, představil se v ní čtenářům vrchní inspektor E. Moores a seržant Louis. Jejich šéfem je superintendant Strange. Občas se v příbězích objeví také konstábl Dixon nebo milá paní Luizová, seržantova manželka. Mors jezdí Jaguárem, má staromládenecký byt v Oxfordu, takže není divu, že se případy občas nějak týkají univerzitního prostředí. Nepohodne pivem či tvrdým alkoholem a několikrát se pokouší přestat s kouřením. Snad v každé knize se zakouká do nějaké ženy, čímž může připomínat českého elegána kapitána Exnera. Podobně jako Dexter, i Moore sluští rád křížovky, zajímá se o literaturu a vážnou hudbu. Zajímavostí je Mooresovo jméno. To se totiž čtenáři dozvěděli až v předposlední knize Vražedná ambice. A ostatně poslední Den pokání je neméně zajímavá a navíc dost neobvyklá. Na začátku každé kapitole, kromě prvních knih, je citát většinou se nějak vztahující k ději v dané kapitole. Případy inspektora Morse se, se dočkali rovněž televizního zpracování soukromé britské televize ITV. Stejně jako u řady dalších seriálů, vznikaly jak epizody podle knižní předlohy, tak rovněž příběhy, kde se sice objevují autorem stvořené hlavní postavy, avšak scénář není podle knihy ale u Mourse je to ještě zajímavější. Příběh, ten šperk byl náš, se dočkal nejprve televizního scénáře Kolina Dexter a pak jej autor teprve zpracoval do podoby knihy. A ještě něco. V maličkých rolích si Dexter v řadě epizodách seriálu rovněj zahrál. Třeba jako muž stojící vedle ženy s kolem. Colin Dexter zemřel 21. března 2017.